Takže čau, já jsem Marin a vítám vás u dalšího let's play ze hry Euro Truck Simulator 2. Ano, máme tady další díl a pokud jste viděli American Truck Simulator 2. díl, tak tam jsem říkal, že jsem chtěl zkusit natočit Euro Truck, kde je vlastně reálná Česká republika, nebo jakože tam jsou prostě tam víc měst a samozřejmě i Slovensko tam je. Musím říct, že to je hodně libový a musel jsem samozřejmě za kamerou, jak můžete vidět, tak mám i speciální takovej safe, který jsem si udělal. A řekl jsem si, že prostě budu týkat třeba s Renaultem, že by to nebylo úplně špatný. Já jsem však omlouvám, jestli jsem tady nějak blbě třeba oranžový, jako třeba teďka vůbec nechápu proč. Ale to prostě já si bohužel už nic nenadělám. Už jsem se s tím padl asi půl nebo tři čtvrtě hodiny. A můžete dělat tady i líp nastavený pad, mám vlastně úplně nakřivo. No, prostě všechno tady mám úplně jinak a bylo to dost těžší to připravit, no, ale já doufám, že to je tak lepší, já myslím, že jo. Akorát mě štve, že jsem prostě oranžový, ten chybí nahoře jedna lampička, která mě vždycky nasvětovala, no, ale prostě jsem oranžový, nechápu proč, to je jedno. Tak, asi se ze mě stává Google, ale to bych neřekl. Takže, já si ještě nastavím tady tohle, tak. A teda, musím to ukázat, je to hodně libový, jako tohle Brno. Začal jsem v Brně, já jsem jen do Ostravy, do Krákova, kde vlastně, to jsem myslel už od základu, a teď. Havličkův Brod, Jihlava, Těšnov, Svitavy, Kolín, Pardubice, Hradec Králové, Benešov, Příbram, Strakonice, Temelín, ale třeba to Vulary, tu vůbec třeba nechom, tolik neznám, České Budějovice, Znojmo, Domažlice, Plzeň, Rakovník, Planá, Cheb, Karlovy Vary, Most, Chomutov, co tady to, Duchov, Mělník, Děčín, Česká Lípa, Liberec, Dvůr Králové, Náchod, Mladá Boleslav, Jeseník, Opava, Volosiny, asi Velké Losiny, nevím, nebo to ještě číst, Rýmařov, Hranice, jo, Hranice, Přerov, Olomouc, prostě jo, Uherské Hradiště, Třinec, tady to, jo, to už je to Třinec, tady to už je všechno Slovensko, a tady Uherské Hradiště jsem říkal, Veselý nad Moravou, Hodonín, Senica, jo, to už je Slovensko, no, Moravské Budějovice, no, tak, no, takže můžete vidět, že takový, jo, tady je Tábor, tady přijde Havičku bro, Tábor, Tábor jsem tady viděl. Ne. Vítej, Tábor byl taky přece. Tak to nevím, prostě nejsou. Ten kolem toho Temelína byl. OK. Jinak Praha, Brno zůstává normální. Já, jak můžete vidět, můžu jsem tady jen do Ostravy. Já jsem vlastně tady. Tady odsud jsem jel sem do Brna. Pak jsem jel do Ostravy a z Ostravy jsem jel sem. Vůbec jsem nejel do tady těch měst i na Slovensku, jak můžete vidět, jo. Takže jsem na to moc zvědavý, akorát co bych jako tomu trošku vytknul, co bych jako tam trošku vylepšil, je třeba, že tady, když je ten Havličku v Brod, že by třeba tady ta silnice, tady odsud, by mohla být třeba do Tišnova, tady by se to třeba rozbočovalo na Svitavy, na Jihlavu, jo. Prostě to tady mě celkem chybilo, že třeba tady Temelín, no, a prostě tady to končí, tady je prostě okruhka, to je všechno. A třeba kdyby to bylo napojení s tady toho silnici, nebo třeba do Českých Budějovic, jo, a tak. Což bych jako trošku vychytal, ale samozřejmě nestěžuju si, je to moc libová mapa tady to, takže. Tak, v popisku videa ještě tak máte odkaz na stažení. A už tady jdeme hrát, uvidíme, jak nám to dnes jde, samozřejmě budu se snažit reálně. Pojedeme teda z Brna, Dvůr Králové, Štůrovo, já bych chtěl do Havičkova Brodu. Tak vlastně, pojedem, ok, tak já zkusíme se vyspat. No už jsem to kronil, už je to super. Tak, já se vyspím. A snad to bude tak. No, je sice noc, ale to nevadí. Tak, já chci Havičku pát, prosím. Pardubice, hej, tak vezmem Pardubice. Teď si pojedu do Pardubic, a je to pojedem, no to pojedem přes Havličku Brod. Jo, pojedem, tak jo, tak to vezmem.
Jeden, to jsem to takhle těšený, ty vole, to je hrozný, ano, jsem ani oranžový, super. Takže. Teď zase nějak to mám nastavený, jo, takhle, protože tam zase taky, ježiš, tam ještě každý jeden tu kabel, blbej. Ty vole. Dobrý, takhle. Takže, tady to tady mám a jedem. Aha. Aha. Proč to nechce? Jo, já jsem si to nenastavil. Ha. Aha, já jsem si to nenastavil, to je ten problém. Sakra, jsem to měl mít nastavený, ne. Ok, tak asi ne, ale jinak už bych to tam měl nastavený mít všechno. Jenom tady to. Ok. Takže zařadím a jdem. Já si hezky pro náklad. Tak počkáme. Okej, okay. Tak jeďte, jeďte, nemám to celý den. Jinak lidi, teď vám tady někde hodím anketu tady na videu, to uvidíte. Je to taková, taková nová ikonka, nebo nová věc na YouTube. Když tam vlastně přidáte video, tak můžete přidat kartu a tam můžete si dát anketu. No, tak já tam hodím anketu, jak chcete, aby jsem jezdil. Jestli chcete, aby jsem jezdil reálně, a nebo prostě, jakože bych ho třeba po dálnici prostě třeba stopáděl. Takže vám tam hodím anketu, takže prosím vás, zahlasujte. Jenom normálně si můžete dívat na video, jenom tam zakřiškujete prostě a to stačí. To, co chcete prostě, no. Tak. A nahodej předjedu, sice se to asi nesměl. Ale je pomalej, no, sice máme stejný taháč, ale je pomalej. Počkej, kámo. Vydej se kam radí, dejte. Tak. To proč to brzí, tak to asi zase byl trošku, jsem se asi trošku hůř nastavil. Ježiš, ne. Dobrý, jdem. A vždycky, když natáčím, tak je tma. To prostě, tak se ten náklad a asi se vyspíme, no. A já jsem fakt na to mega natěšený, protože tohle je úplně libový. A až pokud byste třeba nevěděli, jak se jich mapu stáhnu, tak mi však napište, já vám ještě tak poradím. Buď to na Facebook, na fanpage, to máte v popisku videa, nebo na můj osobní Facebook, pokud mě tam máte přidanýho, anebo to máte taky vlastně v popisku. Tak, dobrý. Tak, si přibereme jedničku, ježiš tam, dobrý. Já si možná teďka ještě nastavím tu intenzitu brždění, protože mě to celkem dost čtve mě to. Takže, no, asi jak to skoro bylo předtím, ale to nevadí. Tak, jo, už jdem. Nice, so, pretty. Tak, jeď bro. Jeď! Tak, a jdem teda pro ten náklad. Mně se nikdy stávalo, když jsme takhle mikrofon, že mi vypadnou, jo. Ale teď už to nějak nestává. Tak, tady máme zakázku. Cajk. Stoj, aha. Aha, jsem to trošku přejel, no. Se prostě stává. Tak. Super. Pardubice. Tybo, se těším. Už se těším, lidi. Wow. Tak se na to zvědavej, tyjo. To bylo mega, lidi. Šup, tady za to střímu. Řekl jsem si, že si prostě... Já jsem si říkal, tyjo, jaký ptáky se mám vybrat, já jsem se všema jezdil. Pak jsem si říkal, tyjo, tak zkusím Renaulta, tak co, že jo. Ale jako zatím mi to vyhovuje, jako není úplně špatný. Když jsem si říkal, že bych z toho vyšel Renaulta, protože jsem na tom druhém saveu, kde normálně jezdím, jsem 23. No a to jsem si říkal, že bych se normálně koupil toho Renaulta, toho lepšího, že jo, asi jaké bude, nebo od 15. levelu, jak je. Hoší, tak jako, tak jsem se jako, tak si děláš tyhle, tak asi když vidíš, je to před, tak můžeš asi trošku zastavit, ne, ty vole. This is fuck logic, vole. No, hlavně jeď, vole. No. Proč jsou ještě ty kokot? Tam přesně jmeš ostatní. Hlavně nezapomeň zase sejmout.
Čuje, možná ten tak tak. Tak, mě pouštíte? Ne, nepouštíte, ale já radši couvnu. Že tady prde nějaký další odsad, což mě tu odřeš, že úplně nový taháč, ty vole. No, nevím, proč mohl bych takhle, cajk. Takhle. Cajk. Tak jeď. Já už jedu. Ty vole, ne, já jsem zapomněl přepnout pohled. Tak jeď. No jeď. Jeď taky. Tak ne. Jo, ty mě pouštíš, díky. Všech strům. Ne? Takhle, no tak aspoň. Jsem se nějak přenastavil, ale ty jo, vlastně já teď nemám trubky, tak mi to nejde. Nevadí. Tak. Vidíte, třeba tady je rovně cesta a je to na Znojmo, což je taky super. A což je ještě taky super, že když jedete normálně, třeba kdybyste jeli na Ostravu, tak tam máte značky, ale v tadyto modu vlastně tam jsou napsané i ty města vlastně ty menší, že jo. Jakože to je tam napsané na těch cedulích, normálně, které tam jsou od základu. Což je úplně epický. Tak, a já se ještě podívám, kudy teda pojedeme. Takže, my pojedeme po dálnici, jasně, pak tady se je normálně, že jo, u hlavy, to je prostě logický. Jo, to je úplně reální, jo, prostě. Když se představíte, jo. No máte Praha Brno, tady máte hlavu, Haličku, Brod. Tak má jedete a tady přesně v té půlce někde je ten sjezd, té dálnice a tady vlastně to prostě napojuje na hlavu. Zajímalo by mě, ale to asi nebude, jestli tady je taková ta velká silnice, ale to asi nevím. Ale to asi nevím. No, každopádně. Takhle a normálně na Pardubice. Útok to je celkem dost blízko, teda ty Pardubice vidíte. Je celkem dost blízko, Haličkova Brodina, protože jako nejsou, ty Pardubice jsou celkem dost daleko. Nebo jako jsou, ne dost, ale jsou daleko, prostě no. Jo, jeden super. Jo, já to říkám pořád. Ježiš, teďka jsem to malo odřel. To mě teďka zajímalo, když hraju American Truck, tak si vždycky najdu jako kráva. Až to je někdy úplně zbytečný, tak magíš. A tady v Eurotrucku, kde je ještě menší náklad, tak já ho skoro odřu, ty vole. To nevadí. Co jsem chtěl říct, tak teď mi to zase padlo. Nevadí. Já jsem říkal, že se vlastně vyspíme, co? Nevadí. OK, tak zatím pojedem takhle, no. A já bych chtěl jako vedne, to bude tady takový, to je jako větší chill. Jo, tohle, už něco jsem chtěl říct. Já to říkám pořád v každém videu v Eurotrucku nebo v American Trucku. Ale omlouvám se vám, jestli uslyšíte brzání toho volantu. Už musel nevrže, no. Ale slyšíte třeba tady to. No. Takže jsem za to však omlouvám, ale už to ani tak nevrže, no. Ale nechci to zakřiknout samozřejmě, že jo. Tak ale kam, trošku to rozpídem. Akorát mi ještě, co mi štve, že tady to mám pořád ujíždí ze stolu, ty vole. Takže musím přidržet, vždycky, nebo musím trošku přitváknout k tomu stolu, aby se nerozjížděl. Tak. A co určitě tady přitavní, tak tady jsou vždycky třeba takhle ty bagřiska jsou tady vždycky, prostě tady třeba normálně základu není, no. Jo, jo, jsem na to zvědavý, já se asi zapnu dálkáče. Ať vidíme přece jenom, a tam jsem viděl, že bude někde odpočívadlo. Tam vyspíme, že za dlouho tam máme být. Za 7 hodin, tak to bude mít jen tak tak, no, ale nevadí. Tady nejde tolik po levde ani o peníze, tady jde o to prostě si to užít a projet. Jo, jsem se tam zapnul dát takový ten interiér, no, já jsem to neměl čas, že jo. Jako ty vlaječky a tak, no to nevadí, ježiš, moc stejně. Ježiš, já prostě si vypnu navigaci. Jsem kokos? Tady je taky nový, tady ten pruh, ne, tady nebylo. Nedělo mi to, musím určitě něco změnit, že jo, to je jasný. Takže to je tady celý úplně změněný, já myslím, že jo, hele. Tady ta dálnice je změněná, určitě, ale nevím. Ale ne, asi není. Možná, že ty, možná, že ne, ale nevím, jako to bych kecal. Tak. Ježiš, proč by to tak ožrali?
Ale určitě co je nový, tak to je tady ta tady to odpočívadlo, co tady je. Šukávu, tady mi tady něco šukáme na loutu. Tak. Super. No tak se jí zastavíme ve stream, a protože tady jsou nový ty billboardy, jo. Tady ty. No jo, nevidí to, protože je tma. Jo ne, ty vole, jaká jsem debil, tady to odpočívadlo tady je normálně vždycky. Jo, já se omlouvám, když tak. Já jsem to tady prostě nikdy tak neskoumal, no, když jsem vždycky začínal v Brně. Tak, kam pak to dále? No, sem prostě, že jo. No, sem! Přesně tak. No, nebude to úplně profesionálně zaparkovaný, ale bude. Tak, vypne motor, vyspíme se. Zpátka, že jo. Ne, dobrý. No, já vím, no. Jdeš pozdě. Jak jsem říkal, tady nejde o to dobrý peníze ani levly. Nejde o to si tu jízdu prostě užít. No, to je vlastně všude, že jo. Nebo jako když to chcete jezdit fakt, jako, tak v začátku vám jde o peníze, ale třeba jako jsem už levly já, tak už mi o peníze nejde. O levly jo, o XP jo, protože já si chci koupit skány stream, ani to plně, takže tam prostě chci mít XP, ale peníze tady jsou úplně ukradené, no. Já teďka spíš v tom Eurotrucku jezdím do měst, kde jsem ještě nebyl. Já jsem jednou, že vole nějaká zakázka za 4 milony, anebo jestli zakázka za 10 tisíc, kde jsem nebyl ještě v nějakém městě. No to já prostě už takhle neřeším, já prostě jdu tam, kde jsem nebyl. Ale začátku asi takhle, jako jsme třeba teďka my, tak určitě byste ty peníze řešili, že jo, máte třeba na opravu a tak. Taková ta epická muzika, nevím, jestli slyšíte, protože někdy to vypínám, protože mi to úplně štve tam. No to je jedno. Jako vypínám to v tom editu. Kam ale nějak pomalu, víš co? Tak. Já musím ale sjíždět, tady to mě nebaví, ale tady jako jezdí potom stejně. Ale proč mám zapít dálkáče, sakra, tím to můžu říct. A samozřejmě to mám jako samozřejmě zase svíst, že je to pozornější myši. Myši a obrazovkou. Jo, jsem říkal, že budu... Ne, já říkám, že budu jezdit slušně a jedu 90, super, tady 80. Omlouvám se vám. No, tak se to chce spát. No, nevadí. Tak, kolik je, jo, tady mám vlastně říkat. Protože já si nejsem zvyklý na to, že ho mít za tady malou navigaci, protože mi to přijde úplně jako tak nereální, jo, ale teďka musíme, že, protože ty navigaci prostě nemáme. Jo, ježiš, proč je to 70, když můžeme to 80? Můžete mi to vysvětlit? Pane, takhle. Já si ještě nastavím tempomat. To je špatný. Tempomat, tady. A to si vidíme, Třeba, si to klaxon, ale to nevím si. Nevím si, než tady bude mít klaxon, ale... Tohle tady to je víc důležitý, že jo. Ale tady mám si nějak sičet, takže to nemá nic. Tak já si dám jen asi obrysový, jo, obrysový si dám. Tak a v tým si šla vidíte, jaký hrává hálčku. Tady vám čo, to se mi líbí. Tak, už se nám těším, jo, 69 jde. Tak. Ty vole. Jsem ponožka si pál úplně dál, nevadí. Když proč jdu odstavím pnuh, tam se zít nemá. Au, jihlava, havričů, bro. Tak tam jdem. A tady ten nájste je určitě 100%, 199%, 200%, tady je nové, protože tady je nějak nešlo, že tam set. No ale jako nečekám, že ty města budou nějak extra propracovaný. Co si říkal, tyjo, že bych zajel do domu. Že bych zajel domů, tyka prostě víte, co přibará Čech hezky, no. Ale ne, to tam asi není, tam je takový jeden kruh asi, no. A je tam ještě dobrý, nebo je zajímavý, že v každém tom městě tady je kop jako obchod. Jak to znáte, určitě záfis, jo. Ne, sorry! Ej, sorry bro. A už tam ani nemůžu udělat. Tak. A teď jdeme po nový silnice. Yeah. Super. Tak. Co na to si dávej?
Jsem zvědavý, jak ten haličku brod bude vypadat. Určitě si ho projedem celý, aby jsem viděl, jak to tam vypadá. To se třeba už to video někdy taky nemusí stát, že úplně celý bude žlutej. No, ale to bude. Outtake taky musí být epic, outtake zelená, pozor na to, pozor na to. Mezi hlavou a haličkovým brodem se udělá udržba silnice. A když s tím škopkem, vole! Kretene. Trvá ti to, já tady jdu s kamionem, ještě kolik mám vůbec tun, ty vole. No já vím, že 7 tun, vole, kolik máš ty, máš 73, co? A jdeš jak posranej. A to mám možná ještě jiný. Ale já bych potom přišel někdo. Jdi tam kop, a skopit nějakou kufru, tak. Úplně hustý. Ten haličko bude celkem velký, když se dělá třeba na tišně, tak není nic, ten, tak ten není zase tak velký, jo, ale ten, pozor na to, haličku brod, jdem do haličku a brodu, na velký páni, dámy páni, jdem do haličku a brodu, moje rodné město, vole, doprči, jsem pěkej. Tak si to vychutnáme. Máš tady něco s tím, haličku brod. Oh damn. Já jsem to havl brod. Hustý, hustý kruháčík. To já celkem hustý, ale jako na kamionu kockem. Ty tady v jako Amerikan, tak to by muselo být hodně zajímavý. Jo, to jsou budovy, vůbec si nepoznávám. Ale to nevadí, to nevadí. Jako haličku brodu teda moc jako nepřipomíná, ale trošku to tady projeden, že jo, toho jsme tady. Ježiš, ty vole, jsem tam malý. Jsem tam malý, jsem dál. Tak. Super. Kurk tady, tyjo. A co, jestli to prostě takový dobrý pocit, ukáž servis. To vypadá jak ve Skandinávii ten servis. Hej, kámo, ať přijedu, víš co? Ano, jsem se musel asi vypadit sem. Že pojedem rovně. Co je tady, no tak to bude stejný, co? Rádi. Nebrzdíš! Ty vole! Jsem to ubrzdil, vidíte? Ukažte, jo, tak... Počkejte, jak je to načisto. No. Až jako bych pojde dopředu, víte co? Já tam mám to 40, tak tam mám to vidět. Nemám červenou! Hej, tak projďte, tu si můžeme tady kochat, tak se vyfotíme v haličkové brodě. Ne, u značí haličkové brodě se vyfotíme. Jep. Sakra, jak se zelenou. Hej, čo, kámo. Má fábíku, no. To už jim šedem, co? Super. Neblikej už. Tak, jeden. Ty tady, už tady, jo, kde je ten? Jo, tomu nevím, že se tím kováčem, dobrý. A teď je malý kováč, tyjo, prostě, dej se jim tak jako vytočit. Ale jak se vyblejskem za tu ceduli tady. Tak, jakože jsme dobrý, jsme dobrý, brudě. A to haličku brota musí prostě bejt. Já to vím, tak.
Nebylo to třeba takhle? A to bude ještě hůř. Pojďme si tohle prostě takhle. Jo, takhle. Juhu. To je dobrý. No, takže, pojďme dál. Ty vole. A dovezu to samozřejmě do cíle, že jo, do Pardubic. Tak. Ukážu, že můžu vystavovat, zajdem. A jdem do Pardubic, yeah. Tak. To bude na jedno video stačit, tyjo bohatě. Tak. Super. Tyhle, to nechci odřít hnedka. Tvoj kruháč úplně úzký jak svin. To tady jsem byl nákladem s American Dragon. To musí být pěkný hardcore. Tak. Ale sádka, jo, méně 60 směrání. Ježi, ona červená, to mi nemůžu to říct. Ale ne, já budu slušně, já počkám. Stoj. Dobrý. Tak. Jo, mám zachovat v pár dobkách, yeah. Či 20 km, bo ta ručka hru to tak. Dvakrát není, ale to nevadí, že se nadubám. Tak, super. A jen tam na pár dobice. Kolín, hned z krále Pardubice. No, tak. A tam už jsou ti Pardubice. A už tam potkám nějak perník, že jo, to by se hodilo. Pardubický perníček. Tak. Kam pak to máme hodit? Takže červená, pane bože. Objevil si město Pardubice. A to se vyplatí. Dvakrát neutrál a třeba količka. Tak. Pardubice jsou víc promakaný. Mi přijde teda, ale OK. Ale samozřejmě mapa je super lidová. Taky taky. I když je něco víc nebo víc promakaný, ale to nevadí. Tak. Tak nějak zaparčíme. Ježiš, jsem dal ten návěs, tady byl. Úplně to je jiná liga než American Prank, tyjo. Tyjo, fíjo. To je jiná liga. Tak, ne. Už parkuju jak bož hrali, tyjo. American Trucku, ty, když DTO si to dávám, v Euro Trucku ne? Je to možný. Tak. Ještě.
Там конечно будут. O, třeba takhle. Neutrál a odpojíme návěs. No jo, tak my jsme potřebovali vyspat, no tak sorry, kámo. O, půjce jedničky. No, každopádně, pro tento lesu by to bylo již vše. Já myslím, že to bylo úplně super a že určitě v dalších dílech pojedeme. To z nějakých měst určitě z České republiky nevyjedem, v žádném případě. Možná tak na Slovensku, no na Slovensku jo, ale budeme získat Česku a Slovensku hlavně teďka. Pokud se to bude líbit, dejte určitě like, případně odběr a já se vám budu ještě další videí. Loučím se s vámi a taky čau.